Někdy musíš chodit na ošklivý místa a dívat se na ošklivý věci, aby... Aby byl svět hezčí? Spíš, aby byl méně ošklivý. Prej vám tady řádí nějaký vražedný maliak, je to pravda? Nikdy nebyl vyšetřovaný, nikdy nebyl trestaný. Chci vědět, jak uvažuje. Děje se něco. Prosím tě, jenom mě takhle chvíli drž, jo?